To je bušák! Kolem jdoucí, kolem sebe, koulují se koulemi. Kdo sem přijde, připojí se, užívá si výlety. Ve dnečí a tak to bývá, pan s kloloukem škoulený. Bílý den se v šedý popel během chvilky promění. Co teď bude dál? Co teď bude dál? Co teď bude dál? Potížista, fotí krásy města. Potížista, už fotí. Pozor, hlášení městského rozhlasu. Od této chvíle je zakázáno vycházet z domu. Hrozí pováleniny prvního stupně. Mohou snímat puchýře velikosti $10. Kdo nařízení poruší, bude bez milosti